Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska jsem vlastně poprvý po tom úrazu vyrazil zase na enduro, takže je to vlastně víc než 3 měsíce, co jsem na enduro byl. A dneska jsem vyrazil na oblíbený Trutnov Trails a vlastně dneska jsem tady myslím, že po třetí celkově. A pořád jsou tady nějaký traily, který jsem ještě nejel a dokonce jsou tady nějaký nově postavený traily úplně, takže dneska bych chtěl vyzkoušet něco, co jsem tady ještě nejel zatím. No a krom toho, že jsem vlastně po velmi dlouhé době poprvé zase na enduro, tak samozřejmě tady máme úplně nový kolo, který jsem nedávno stavěl, zatím jsem neměl možnost na něm jezdit, takže o to víc důvodů k radosti dneska mám. A jak jsem říkal, myslím, že jsem tady po třetí a vždycky jsem měl smůlu, že Flow Trail, který se jmenuje Flowtech, byl vždycky zavřený. A dneska tomu je jinak, takže to bude první trail, který bych vyzkoušel. Tak jděte, hoši. Tak jo, tak konečně se tady podívám na ten Flow Trail, který se jmenuje Flowtech. Vždycky, když jsem tady byl, tak to bylo zavřený, takže dneska konečně. Ale zatím je to fakt pěkný, není to nějaký rozbitý, hezky to jede. Takže super na první jízdu na novém kole a vlastně po nějakých 3 měsících minimálně na enduro, to je ideální pro mě. Yeah! Tady to bylo hodně dobrý. Takové veliký klopny, to je vlastně super zábavný. Tak jo, hele, to byl první trail, který se teda jmenuje Flowtech. Jak jsem říkal, to je opravdu trail, který tady projede asi skoro každý, protože většina těch trailů tady na Trutnov Trails jsou relativně technicky náročný. A my si teďka dáme ještě jeden trail, který je taky modrej. Jmenuje se Bunker Trail a ten jsem taky tady ještě nikdy nejel, takže jsem na to zvědavý a rád tady budu objevovat zase nějaký další nový traily. Tak jdem. Teďka další trail, který jsem tady ještě nejel. To je další modrej trail a jmenuje se Bunker. Takže jsem na to zvědavý. Tohle by mělo být asi trošku techničtější než ten Flowtech, co jsme jeli předtím. I zadablovat nějak. Trošku jsem se bál toho, jak bude ta noha cítit na tom endurku, ale zatím je to úplně v pohodě. Možná je to víc v pohodě než na dirťáku. Takže super. Pojď, Steven! Ah.
myslel jsem si, že tohle bude jako trošku techničtější trail, ale vzhledem tomu, že je to modrý, tak je to jako docela v pohodě. Asi to projede úplně každý. Ty krása. Hulto! Musím říct, že tady to je fakt hezký ježdění. Je to takový houpavý, prostě úplná pohodička. A jako pro mě na rozjetí na endurku, tohle po dlouhý době, úplně dokonalý. Jo, máme za sebou dva traily, dva flow traily a musím říct, že tady ten bunker trail byl možná dokonce zábavnější než ten floatek. Byl takový hravější, trošku rozmanitější, bylo tam víc věcí, takže tohle se bylo dobrý, super. Hele, a teďka se ještě půjdu podívat na něco techničtějšího asi. Ten bunker trail předtím jsme jeli vlastně z poloviny a já jsem si teďka vyšlápnul až nahoru na kopec, kde tenhle ten trail začíná, a chtěl bych teďka dát začátek toho bunkru a potom by se to mělo napojit na novej černý trail, který se jmenuje, myslím, že Střílna, abych nekecal. Takže doufám, že to trefím a jsem docela zvědavý na to, že si dám ještě nějaký technický trail. OK, tak teď si teda dám začátek toho bunker trailu a doufám, že se tady brzo napojím na ten novej černý trail. Na to jsem totiž hodně zvědavý. A tady to je fakt pěkný, jako musím říct, zajímavý takovej flow trail, který vás ale nenechá úplně vydechnout, je potřeba být celku na pozoru. Tohle to je pěkný. Wow. Tohle je hezký, ty kameny, to je takový klasický Trutnov tady, tohle je hezký. OK, a tady začíná už ten černý trail Střílna, tak se na to pojďme podívat, jsem na to docela zvědavej. Wow, ty kráso, tady je to docela poslizlý, ale tohle bylo fakt pěkný teda. Yes. Jo, tohle bylo fakt hezký, pěkně teda oslizlý je to teďka, ale takovýhle technický ježdění na těch velkých kamenech, to mám fakt rád, to je fakt super. Samozřejmě je to teďka trošku zapadaný listin, takže se to čte trošku hůř, ale tady na těch kamenech je to v pohodě. Tak jo, ty krása. OK, tady zavřená zatáčka. Co je tady? OK, hezky. Tak jo, tak tohle bylo fakt pěkný. Ha, super, tyjo, tohle byla bomba. A pokračujeme dál. Jo, tady už je to víc zapadaný, takže tady z toho vylejzají fakt jenom ty zatáčky vždycky. Ty
OK. Krása. Pěkně. Hele, tak tohle to bylo fakt pěkný. Takovýhle to technický ježdění na těch velkých kamenech. To je úplně boží. Jsem si fakt užíval, bylo to tam hezky namotaný. Takže tohle to bylo super. Je tady takový krátký přejezd. A pak by ten trail ještě měl pokračovat. Tak jsem zvědavý, co tam bude dál. Tak jo, tak jenom pokračujeme. A tady teda pokračuje ten černý trail, který se myslím jmenuje Jezevec. Wow. Tady je to pěkně utažený mezi ty stromy, teda musím říct. Ale to je hezký, tohleto. Jo, tady ty velký kameny, to je ono. To je bomba. Tu? Dobré. Wow. OK, tak jsem trošku zbytečně přebrzdil, nevadí. OK, tady je doprava. Ty krásu, taková ta lávka tady, dobrý. To je tohle, nikdo neví. OK. Jo, to je asi všechno. A tohle teda bylo pěkný. Good. Tak jo, ale dneska naprosto skvělý den. Krásný podzimní počasí, nový traily, který mě fakt moc bavili. A k tomu úplně nový kolo, totálně v topu. Takže dneska fakt dokonalý den. A já doufám, že i z toho videa to bylo poznat, že jsem si to fakt užil. A jsem strašně rád, že jsem zpátky na kole a že jsem chytil ještě část toho podzimu a že jsem si mohl užít tohle skvělý počasí a parádní ježdění. Tak jo, hele, to už bude pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a čus!